Sparta slaví třetí vítězství v řadě. Pane Jandači, poté bezduché první třetině na jednou gólové hody a potom obrat jako hrom? Tak ta první třetina byla taková, bych řekl, z naší strany, hlavně těch prvních 10 minut jsme hráli špatně ve středním pásmu, tam nás přečíslovali. A ve druhé třetině si myslím, že nás Pardubice přehráli, tam jsme byli jednoznačně horší. Ale v té třetí zase jsme to přehrávali, nebo zase jsme se zlepšili, přehrávali jsme my Pardubice a v tom divokém výsledku jsme ten závěr zvládli dobře a překlopili to na naší stranu, takže jsme samozřejmě rádi za tohleto vítězství, ale nemyslím si, že bychom, bylo to jako ubojovaný, vydřený, což je prostě výborný pro to mužstvo, ale pořád tam máme chyby, které musíme odstranit. Ne? Mezi ty chyby patří i to nepokryté brankoviště, těch chyb tam dneska na brankovišti bylo celkem hodně. No samozřejmě, to je jedna z věcí, ale není to jenom ta předbranková hra, je to potom i ta hra v tom obraném pásmu, ale jsme prohrávali souboje a soupeř z tohohle toho odjížděl od mantinelu, dostával se do nějakých skorovacích příležitostí a hlavně do toho nebezpečného prostoru. Tam jsme pouštěli, byli jsme prostě měkký, otevřený, v té třetí jsme to zvedli, zlepšili a zase jsme předávali my Pardubicům. Chlapík s Torelem a Horákem dnes po skládání, měli by oni být tou elitní lineou při absenci Řepíka a Sobotky, kteří budou na olympiádě? Uvidíme. Oni už takhle hráli v Olomouci, takže uvidíme. Možná to rozložíme ještě, ale dneska Erik Torel nehrál dobře, uvidíme. Ještě máme na to čas do pátku, takže něco vymyslíme. Jak se vám jevil v prvním zápase Gennadij Stolňarov, který hrál vlastně na centru na křídlech s Formanem a s Kašem? Jo, tak on si to hraje, on bude hrát takovou tu defenzivní roli a na první utkání to nebylo špatný. Musím se být ještě na Buli, protože si myslím, že on zrovna by měl ty Bule uhrávat a ta statistika asi nebyla úplně nejlepší, ale nevím, já jsem to ještě neviděl, musím se na to podívat.